mohl byste mi říct, co se vám teďka přihodilo? Jel jsem, zakopnul jsem vozem a spadlo. Počkej, jak jsi mohl zakopnout na kole vozem? Takže jsem jel. No. Pic-pás, bumbác a jsem na zemi. Pic-pás, bumbác, ještě jedno. Já tě rozklačím. 3, 2, 1. Jdem. Tak to rozbal pořádně. Oběť kolo celý, jo? A přeřaď si, umíš řadit. Nebojte se, na všichni se dostane. Pojďte jezdit tady celou máka. Tak to dobrý kolo. No, mimo je. Je.